来基因地，对。Ha! Wiu! Chytte si mě zdi, a? Tak to jsem čuká, kámo. Zajímavý. OK, klikám. Top. Nazdar, čo, je to moje. Čus, zechněte lidi. OK, teďka bude nejúžasnější hra ever. A zase máme v týmu Luxku, kámo. Proti nám je taky zase ten Ashkan. Nebude proti mě na to půjde, ne? Asi bude. Já nechci dát Mirror Match a budu p***í. Týmo pravděpodobně, ne? Spíš. Tak je to týmo teda, Hakej trades. Tak se s tím tradí, vole. Auto attack V. A to neletí moc daleko, jako když to jde přes jeden target. To musí jít přes hodně targetů asi. Hele, jako zabiju teďka. OK, no. Aha, takhle. Hahaha! Ten byl! Už je tady, vole. Jebem už na hlavu. Jsem fanoušek, nebo co? Škoda toho levelu 2, vole, no. Jsem potom skoro měl. On vyflashoval pryč. 330 moment speed, tak to je mrda docela, ne, bych řekl. O můj bože, to je tak OP. Tam jsem nechtěl skočit, ale. Zdar, čete, měli by přidat opakovatelný quest na farmení bodu do eventu a stále nic. Já jsem to právě měl přidat, já jsem to zapomněl, sorry. Já se omlouvám, čete. Já jsem zaměstnanec Riotu a neudělal jsem to. Dobře, že se ptáte mě, já o tom vím nejvíc, jakoby. Riot partner, to jsem já. Počkej. To byl tradíček, ty vole. Musíme? Já se smažím, ne? To by zablokovali minioni, aha! To i minioni blokujou? To jsi nevěděl. Lo. Vidím. A mě naflashuje asi, že? Sion, já nevím, mě přijde zastaralý až tak. Jsem rychlej v bázi. Kerisa malá, týmovská. Víc štěstí než rozumná. Teď mi to... Ty vole, já to pocám, kámo. Jako kdy to mám ale použít třeba to účko, mi řekni. Dá se to někdy použít vůbec? Ok. A jsem mrtvej, no. Nebo nejsem? Ty vole, to nejde nikdy použít, on se vždycky může na něco schovat, vole. Vlastně za ture to se schová, ty koko, co to je? No, nechci ale takhle hrát. To je nefér, to je všechno neviditelný prostě. Je, rework udirá, však se to spozdilo kvůli koroně prej. Vždycky, jak něco nestíháš, tak řekni ty vole, sorry, korona, bráško. Na pouk? Zafungovalo, ne? Docela teďka. Kdy jiný to můžu použít, jakože, když zrovna teďka, když není u turety. Už jsem se točil kolem zdi. A proč je tady ale po každé někdo jiný? Děkuju. Ty vole. To je nářez. Ale ta mobilita je brutální, kámo. Oni by odsaď. Můžu skočit až semka třeba k ní. Zablokuje to turet, no to je bomba tohle, fakt. Tady koko to vymyslel s tou turetou, to mě fakt zajímalo. Ty vole. Let's go. Měl nějaký pořádný atak speed teďka, ne? Kamuflovač. Aha, já nedávám damage, jakože tady, vůbec co. Vůbec nic nedávám, jako, protože týmo. Ani jeden auto, tak jsem mu nedal. Jo, dám auto atakujícího čempa proti čempovi, který ti zruší auto taky úplně. Hele. Hej, prostě neskočí dál, ale já nevím, z jakého úhlu kurva jít s tím skokem, abych doskočil tak daleko.
OK. To jsem posral, tady ten poslední skok. Nevím, ty skoky dojebávám, hej. Ty skoky jsou těžký, vole, jak piča, přijde. Počkej, vole, tak když stojím teďka takhle. Tak no, musím stát daleko od té zdi. V podstatě no. To mi neříkej. Byl lepší. Jdeme na bot, tam budou killy. Ty vole, tohle bylo clean. To byl clean jump. Docela, byl clean svarta. Jako můžeš se vystřelit na velkou vzdálenost docela no. Když to dáš dobře. A ne jak já vole. Díkes. Čekej. Já se tam přitáhnu za tebe. Letím ty zmrde. Ha! Viu! Chyťte si mě zmrdí. Tak to jsem čurák, kámo. Tak tohle byla asi nejlepší Ashkan smrt, kámo, ever, vole. Fakt jo. Prostě se tam točím jak čurák na liáně. A chytnu loubu. Ty kokot. Ještě jsem jak největší zmrt řekl, chyťte si mě, vole, kamonka. Šlápnu do hovna. Co je fičí tohle? Ty. Nazdár. Oživil jsem Ezreala, no jo. Tak pojď, nabídni si damage, pojď. Aha, to je Pyke s healem, jo takhle. No píči, ale. No konečně. A Dianu jsem oživil, kámo. Dva lidi jsem oživil. Let's go. Tak jo, dám se točit jak čurák. Juuu, víte si mě, zmrdí teďka po druhé. To skončilo, jak to? Já myslím, že to je nekonečný. Kurva. Já jsem se zasekl o tu turetu tady, vole, mrtvou. Mám jednu otočku. Aha, ukáž. Ty vole, enemy action a nevěděl kde je vůbec. No bomé. Bych to neukončoval ještě, aniž on už je to asi over no. Zajímavý no. Co teď, komu dám honor. Já jsem ani neviděl kdo hrál dobře třeba v jim týmu. Nevím. Diana měla 12 skinů, tak jo, no. Co ten damage? Fuck. Normální, no. Ale goldu jsem dal nejvíc, pánové. A dokonce jsem mi oživil nějaké ty spoluhráče. No nic, hej. To bude asi všecko tady s tím tím čempem. Yeah.